nejlepší lidi, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvou minutovky, tentokrát s pětkou největších a nejšílenějších beauty trendů Instagramu. Jako jsou třeba barber videa, často neuvěřitelné ukázky šikovných kadeřníků, kteří vlasy a vousy nejen upravují, načesávají, ale i vyholují nebo upalují. I když přitom někomu často trne krev v žilách, výsledek vždycky docela stojí za to. I tak bez hasičáku bychom tohle rozhodně nedoporučovali. Holky, které se předělají během pár vteřin na kluky. Pod hashtagem Boys Challenge dámy svoji holčičí hřívu speciálně načešou, aby ji schovali do kapuci a za pár okamžiků se ukázali s klučičím účesem. Jediné, co k tomu dámy potřebují vedle Instagramu a většinou dlouhých vlasů, je mikina s kapucou, do které hravě schovají to, co mají jenom holky. Tahle záležitost byla navíc doménou tzv. Muserů, kteří tyhle kouzla dělali s doprovodem apky Musical.ly, později TikTok. Pro dámy se na Instagramu blízkají také make-up tutoriály. I pánové si ale přijdou na své, protože s tím, jak si udělat na tváři epesní make-up, se často vytáhnou právě i kluci. No, chlapáci, nějaký to zdravíčko na tváře, těnka stíny a hurá na pivo do hospody nebo na Spartu. Speciálním extra make-up úletem byl i Instagram make-up. Trendem ale bylo i naopak ukazování své nahé pravdy, kde se holky fotí bez make-upu. Typickým příkladem je projekt Za normální holky, v rámci kterého se ženy ukazují takové, jaké skutečně jsou, s cílem posílit jejich sebevědomí. Snaha o realitu se ukazuje i u oblíbených fotografií jídel, které nejsou zásadně upravovány. Jde o jakousi snahu ukázat věci reálně, takové, jaké opravdu jsou, bez filtrů a přikrášlování. Chlupatá a vlasatá móda neboli nechty s vlasama, anebo taky nosy s chlupama. Ano, nalepovací řasy už dávno nejsou in. Místo toho frčelo nalepování chlupů u nosu. Podobně si dámy dělali na obočí brežněva neboli srostlý a opravdu huňatý porost. Pro umělecký dojem se obočí pak upravovalo i dočasným tetováním. Tak jaký beauty trend se vám líbil nejvíc? A jaký další trendy a challenge jste na Instagramu zaznamenali vy? Napište do komentáře, přidejte like a jestli nechcete prošvihnout další topovou dvouminutovku, nezapomeňte na odběr se zvonkem. Díky za to a zase pozítří. Adios amigos. Čus.